Pár týdnů zpátky jste u mě mohli vidět video o tom, že scháním novej batoh. Něco trošku většího, flexibilnějšího, do čeho se mi vejde víc techniky a zároveň třeba i nějaký věci na převlečení a podobně. Zkrátka ultimátní foto lomeno video batoh, se kterým můžu vypadnout třeba na 2, na 3 dny. Což je vlastně typický čas, který strávíte na nějakým press tripu, když někam jedete a podobně. A to hledání není úplně jednoduchý, takže jsem se chtěl podívat na víc variant, které jsou dostupné. No a dnešní video je pokračování tohohle příběhu. Vítám vás zpátky na kanále VR Tech a dneska se podíváme na další zajímavý foto lomeno video lomeno all around batohy. Pár týdnů zpátky jsem vám ukazoval tenhle batoh od značky Nomatic. V Evropě se jmenuje Gomatic a jedná se o model Peter McKinnon, protože byl vyrobený ve spolupráci s tímhle známým kanadským youtuberem. Pro porovnání tady mám podobný batoh, ale s trošku jinou myšlenkou a některé problémy řeší malinko jinak. A je to Peak Design Travel Backpack 45 litrů. A aby toho nebylo málo, tak tu mám ještě Douchebag Backpack Pro. Tenhle extrémně stylový batoh, který má několik hodně zajímavých řešení. A na těchto třech batozích si ukážeme tři rozdílné přístupy k tomu, jak si můžete vybrat váš batoh na foto nebo videotechniku. Každý k tomu přistupuje malinko jinak, má zajímavý feature, který se povedly, ale taky pár vlastností, které se úplně nepovedly. No a na to se podíváme. Začnu u batohu Nomatic Peter McKinnon, který jste mohli už vidět v předchozím videu. Pokud jste ho neviděli, odkaz máte tady nahoře, tam najdete veškeré detaily. Tady se zaměřím spíš na takové drobnosti, které se mi tady během toho testování líbily a které třeba tolik ne. V první řadě pohodlí. Tohle je jeden z nejpohodlnějších batohů, který jsem na zádech kdy nosil. Záda jsou fantasticky udělaný. Jsou tam integrovaný takový hliníkový pláty, takže je to celý krásně pevný a na zádech působí skvěle, i když ho máte plně naložený a váží prostě hromadu kilo, tak na zádech je strašně příjemný. Pomáhá tomu taky možnost upravit si popruhy pomocí tady těch pásků nahoře, takže si změníte ten tvar a ještě víc si to posunete na zádech tam, kam potřebujete. Opravdu i plně naložený batoh, mega pohodlný na zádech. Co se tady rozhodně povedlo, je kapsa na notebook přístupná takhle z boku. Nemusíte otevírat celý batoh a pro noťas si sáhnete jednoduše přímo takhle tady tu boční kapsy, tohle je hodně šikovný. Madla po celém obvodu toho batohu, jak nahoře, tak po stranách a dokonce i na spodní straně, takže jakkoliv ho položíte na zem, tak vždycky ho zvednete nějak, aby vám to bylo příjemný a boční přístup taky hodně vychytaný. Příjemný, kameru nosím tady v té části právě tak, aby jsem si pro ní mohl jednoduše šáhnout přímo z boku. Co je taky skvěle vyřešený, je úložný prostor tady v té horní části, kterou můžete případně roztáhnout a ještě trošku zvětšit. Tady mám teď bederní pás, který je sundavací a tohle je jedna z těch horších vlastností. Ten bederní pás tam drží pomocí suchého zipu a manipulace s ním není úplně příjemná. Daleko líp to má vyřešený Peak Design, ale to si ukážeme za chviličku. Nicméně samotné uspořádání tady toho vnitřního prostoru je úplně super. Tady ten pásek, pomocí kterého zmáčknete veškerý oblečení, který tam dáváte, hromada šikovných kapsiček, hodně příjemně vyřešený a navíc to můžete otevřít takhle do roviny, že máte všechno krásně dostupné. Tahle kapsa je udělaná dobře. A teď se dostáváme k věci, která se mi líbí malinko míň, a to je hlavní kapsa, respektive zipy u té hlavní kapsy, které jdou poměrně stuha a tady v tom rohu se to vždycky trošku zasekne. Takže já to otevírám a teď se to tady udělám. Jo. A tady musím zabrat prostě víc, abych překonal tam ten odpor. Nicméně samotný vnitřní uspořádání batohu je potom úplně bezproblémový. Nomatic Peter McKinnon má přímo vevnitř tyhle rozdělující přihrádky, které drží na suchý zip a nastavíte si je podle toho, jak potřebujete. A je to typická ukázka batohu, který je dělaný primárně na to, abyste tam nosili techniku. Ne žádný modulární systém, nic takového. Prostě napevno si nastavíte přihrádky, nosíte tam kameru, objektiv a tak podobně. A úplně geniální. Je to v kombinaci s Cube Packem. Což je tahle ta věcička. Uvnitř najdete klasický pořadač na vaší kameru, objektiv a cokoliv, co potřebujete. Plní to zároveň funkci ochranného pouzdra, který můžete dát jednoduše do toho batohu. Je přímo udělaný tak, aby tam perfektně sedlo. Ale když potřebujete, tak otevřete tuhle horní část. Tady vám z toho vyjede normálně plnohodnotný batoh.
malý batůžek, který má ve spodní části místo na kameru a nahoru si naházíte jakýkoliv drobnosti, který potřebujete, abyste se nemuseli tahat s tímhle velikánským batohem, když to není potřeba. Co mě u tohohle batohu mrzí, že tady chybí nějaký zajímavější vychytávky a šikovný nápady, který by zpříjemnili používání toho batohu. To vnitřní uspořádání je super. V kombinaci s tím cubepackem geniální. To je hlavní devíze tohohle batohu plus neuvěřitelný pohodlí. Fakt, když ho máte plně naložený, tak na zádech se nese strašně pohodlně. Ale třeba operace s tím bederním pásem není moc pohodlná. Chybí mi tady nějaký úchyty po celém obvodu toho samotného batohu. V balení jsou sice dva popruhy, ale není moc kam je chytit. Magneticky tady uchycá tahle boční kapsa, což je sice fajn, ale na druhé straně žádná boční kapsa není. Je tady jenom přístup dovnitř toho samotného batohu. A jsou to takové drobnosti, které možná nejsou pro někoho důležitý, ale v porovnání s konkurencí jsou zkrátka vidět. A co se týče přístupu k samotné konstrukci podobného batohu, tak u Nomadiku Peter McKinnon můžeme vidět zaměření na pohodlí, v kombinaci s cubepackem skvělý univerzální použití, kdy si můžete fakt vzít menší batoh, když sebou nechcete nosit tenhle ten velikánský, a zároveň dostatečná velikost a vnitřní organizér na všechno, co tam potřebujete dát. V tomhle je to hodně šikovný, ale je to trošku jiný, než tomu přistupuje například Douchebag. Značka Douchebag vyrábí hromadu mega zajímavých produktů. Ať už co se týče batohů, velkých tašek, dokonce mají na webových stránkách i loď, motorku a nebo dokonce Porsche Taycan s takovou nástavbou na střeše. Nejsem si jistý, že to od nich někdo za 250 000 euro někdy koupil nebo koupí, ale sakra, vypadá to hodně pěkně. Celkově je vidět, že Douchebag je firma zaměřená trošku víc na design, a to vidíte i na tom samotném batohu. Po stránce designu a vnějšího vzhledu je to jeden z nejhezčích batohů, který jsem za hodně dlouhou dobu viděl, a hrozně se mi líbí, že se nebojí barev, že dokážou udělat takovouhle fialovou variantu, nebo červenou, žlutou, bílou. Zkrátka dokážou si s tím vyhrát a mají odvahu jít i do tohohle toho směru, protože když se podíváte na obecně fotovybavení, batohy, cokoliv, tak je to všechno strašně šedivý. A připadáte si jak v nějakém korporátu na Wall Street, prostě všichni stejný šedivý oblek. To samý se týká fotografu. Všichni černý šedivý batoh, zvenku nezajímavý, nic jako živýho. Skoro si připadáte, že všichni tvůrci musí vytvářet obsah pro National Geographic a využívají survival batohy v tom designu černý, zelený, khaki a takových zvláštních stylů, kterými nejsou úplně blízký. A to je třeba jedna z věcí, která se mi líbí i u Peter McKinnon batohu, designově velice povedený, ale Douchebag jde ještě o krok dál. Jinak co se týče konstrukce, tak tenhle batoh je takhle hranatý, má v sobě speciální skořepinu, která drží tenhle tvar, což je dost praktický. Vyjde tam spousta věcí, objem má nějakých 26 litrů. Na těle batohu najdeme i několik zajímavých vychytávek, třeba na boku máte takovýhle popruhy, kam si můžete cokoliv chytit. Na druhé straně zase popruh, ale ještě v kombinaci s tady tou síťkou. Ta síťka mi není úplně sympatická, nevěřím tomu, že odolá nějakou delší dobu, když tam budete nosit nějaký ostřejší věci, že se třeba neprotrhne, ale uvidíme. Záda tohohle batohu nejsou moc zajímavý a nic moc tady nenajdete. Třeba tenhle průvlak je určený na bederní pás a drží tam zase pomocí suchýho zipu, ale třeba úplně chybí průvlak na kufr. Což je na jednu stranu škoda, ale na druhou stranu docela pochopitelný, protože Douchebag vymyslel systém hookup, což je modulární systém přidělávání různých tašek, krabiček a batohů jeden na druhej pomocí tady těch kovových háčků. Proto když se podíváte na všechny batohy a tašky od Douchebagu, tak mají na přední straně takovýhle pásky s těmahle očkama, kam můžete právě tyhle ty háčky zaháknout. Jakmile z toho vyndám, můžete se podívat, jak vypadá, je vyrobený normálně z kovu, hodně pěkná konstrukce, novější mají potom ještě trošku vychytanější variantu a tyhle ty háčky můžete chytnout právě do tady těch pásků a takhle tam na sebe potom navazují. Myšlenka Douchebagu je taková, že si od nich koupíte nejenom batoh, ale i větší tašku, kufr, tašku na kolečkách a tak podobně a všechno na sebe napojíte pomocí tohohle systému, takže nepotřebujete průvlak na kufr. Musím říct, že tenhle systém je hodně zajímavý a jak funguje, vám ukážu hnedka potom, co se podíváme dovnitř toho batohu. Protože to je jedna z věcí, která se mi tady úplně nelíbí a která není moc dobře vyřešená. Vnitřek je totiž kompletně otevřený. Není tady vůbec nic, jenom pár síťových kapsiček tady a potom na té straně, ale jinak velikánský prostor, kde máte prostě jenom bordel a tenhle batoh skoro nejde používat samostatně. Vždycky si do něj musíte koupit nějaký pořadač. Například
takovejhle. V tomhle pořadači už potom najdete všechny klasické fotopřihrádky, které si pomocí suchých zipů můžete předělat, jak potřebujete, na foťák, objektivy, cokoliv. Pak je tady dalších pár síťových kapsiček, taková větší kapsa, potom tady ještě na suchý zip něco. A zkrátka takovej basic pořadač, který je docela šikovný v tom, že do něj dáte veškerou fotovýbavu a můžete ho dát buď to do samotného batohu, ale když zjistíte, že potřebujete ještě víc prostoru, tak to z toho vyndáte. Najednou v batohu máte spoustu místa, kam můžete naházet hromadu dalších věcí. Batoh normálně zavřete a tenhle samotný pořadač zase pomocí těchto háčků přiděláte na tady ty očka a celý batoh rázem funguje takovým způsobem. Takovýhle modulární mechanismus, kdy si můžete hezky na batoh, na větší tašku, prostě přidělávat jednu další tašku tady těma háčkama. Tenhle modulární systém je hodně šikovný a od ostatních se liší v tom, že funguje nejenom uvnitř, ale taky zvenku, že i zvenku můžete přidávat další moduly. Další věc, co se mi líbí, je, že tady máte přístup normálně zvenku do té kapsy na notebook a nahoře je ještě menší kapsička, kam si můžete dát nějaký drobnosti. Je jasný, že tenhle batoh je taková kombinace stylovky, designovky a pracovního nástroje. A je fakt, že styl a design tady byly trošičku vejš než to pracovní využití. Takže když jsem já tenhle batoh používal, tak jsem narazil na pár věcí, které se mi úplně nelíbí. Jak jsem říkal, záda nejsou nijak moc zpracovaný, takže na těch zádech, když to máte plně naložený, to není tak pohodlný a nemá to tak velkou oporu. A co se mi třeba nelíbí, že když tam chcete cokoliv dát, tak musíte vždycky otevřít tuhle obrovitánskou kapsu, která se vám takhle rozevře. Vevnitř máte buď to obrovský bordel, nebo takovýhle pořadač, ale vždycky to musíte otevřít takhle celý. Není tady žádný boční přístup, nic takovýho, abyste se dostali nějakou menším otvorem do toho samotného batohu. Za mě ale rozhodně velký palec nahoru, co se designu týče. Byl by jsem strašně rád, kdyby se víc výrobců odvážilo k nějakým výraznějším a trošku extravagantnějším barvám, tvarům, řešením a tak podobně. Aby všechno nebylo jenom šedý, nebo černý, nebo khaki. A myslím, že nebudu sám, kdo bude tuhle výzvu směřovat částečně na značku Peak Design, která má jedny z nejlepších fotobatohů a fotopříslušenství, který si dokážu představit. Mají to fantasticky vymyšlený, narvaný nejrůznějšíma featurama. Ale ten design. Tenhle batoh je neskutečně praktický. Jedná se o travel backpack 45 litrů. A praktičnost z něj doslova přetejká, stříká na všechny místa. Když jdete po ulici, tak lidi jsou vohozený tou praktičností. Ale design je prostě nuda. Buď to tahle černá nebo tmavě zelená sage khaki varianta a všechny ostatní batohy se nesou v podobném stylu. Nic zajímavého, odvážnějšího a to mi přijde strašná škoda. Hlavně proto, že tenhle batoh je naprosto geniální a narvaný skvělejma funkcema. Například hromada poutek takhle z vnější strany, kam můžete uchytit popruhy, které jsou šikovně schovaný tady do magnetické kapsy. Máte je okamžitě k dispozici, nemusíte je nikde lovit. Tady mají prostě svoje místečko, když chcete na ten batoh přidělat něco zvenku, vyndáte tady ten popruh, přicvaknete to na tohle očko sem nebo kamkoliv po celém obvodu. Je jich tady hromada. Celková kvalita zpracování fantastická. Skvělý materiály, krásný zipy, krásně jezdí. Lehoučce, jak tady ta vnější kapsa, tak i tady ta hlavní, kde je ten zip podstatně větší, ale ta jízda je prostě smooth. Přední kapsa, praktický uspořádání, hromada malých kapsiček a je taky nafukovací. Stačí, když rozepnete tady ty zipy na každé straně a takhle se to ještě nafoukne o dalších 10 litrů. Tenhle batoh má totiž objem 35 litrů v tom běžném stavu, v nafouknutém stavu 45 litrů, a nebo, když ho nemáte úplně plný, tak pomocí cvočků tady nahoře ho můžete dokonce ještě zmenšit. A teď jste celou velikost takhle z boku ještě zmenšili a v tuhle chvíli má objem zhruba 30 litrů. Tahle variabilita je strašně šikovná. Když ten batoh zkrátka nemáte plný, tak ho můžete ještě zmenšit na 30 litrů a nebo ho roztáhnout na 45. Jako všechna čest. Nechybí samozřejmě boční kapsy, které jsou velice praktický a hlavně velký. Potom takovýhle různý malý kapsičky, kterých je tady celá řada. Nechybí samozřejmě obrovitánský boční vstup do toho batohu. A nejenom na jedný, ale i na druhé straně. Tady pak ještě malinká kapsička na nějaké drobnosti. A když otevřeme hlavní zip, tak se vám otevře celý
tenhle ten masivní vnitřní prostor. A tady vidíme krásně takovou kombinaci přístupu Nomatiku, což je vlastně velikánský batoh, částečně variabilní, ale určený hlavně na kameru, a kombinaci douchebagu, který má otevřený vnitřní prostor a vy tam dáváte nejrůznější moduly, pomocí kterých se ho nějak organizujete. A to je přesně přístup Peak Designu. Tady máte k dispozici obrovitánský prostor, do kterého si můžete dát takovejhle camera cube. Uvnitř tady máte spoustu prostoru, takže tenhle batoh můžete používat jak na fotovýbavu, když to spojíte tady s tím cube packem, nebo respektive camera cube ve velikosti medium. Potom se dělá ještě menší varianta, která zaplní třetinu, tahle ta medium zaplní dvě třetiny a potom ještě large, ta ho zaplní úplně celý. No a pokud tam zrovna nemáte fotovýbavu, tak to jednoduše vyndáte ven a hodíte si tam třeba oblečení, když jdete někam na delší dobu. Hodně šikovný je, že ta vnější kapsa je přístupná dokonce i zevnitř, stačí rozepnout tady ty zipy a máte k tomu krásný přístup. A tady je potom přístup na notebook a dokonce je tam i kapsa na tablet. Samotný camera cube je potom zpracováním strašně podobný tomu batohu. Jsou to stejný materiály, krásně zpracovaný a stejný vychytávky. Jsou tady nejrůznější očka, kam můžete zase přichytit nějaký popruhy, jsou tady různý zipy, kapsičky a vevnitř samozřejmě organizér, pomocí suchých zipů si ho nastavíte, jak potřebujete, a dokonce jsou tady i takovýhle napůl skládatelný přihrádky, které potom fungují jako takový poličky. Strašně šikovný řešení. No, pak to jednoduše vezmete, hodíte to takhle dovnitř, zapnu a teď vám ukážu úplně nejhustější vychytávku, kterou jsem u batohu možná kdy viděl. Jako fakt totální mazec a čuměl jsem na to jako blázen. Všimněte si totiž, že ten batoh má madlo tady nahoře, tady dole, z každého boku a dokonce i tady na zadní straně, ale sakra, tady něco chybí, tohle přece není batoh, tohle je teďkon jenom nějaká taška do ruky, chybí tady popruhy, protože ty popruhy jsou schovaný tady pod magnetama, přímo takhle pod tou zadní stranou. Jednoduše uděláte šup, z druhé strany úplně to samý a tady máte normální popruhy tak, aby se to mohli nosit jako batoh a navíc je tam v tom dokonce schovaný i bederní pás. Takovýmhle způsobem. Jak ten bederní pás, tak i popruhy jsou na takovejhle čepech, takže se vlastně takhle točej a díky tomu je můžete čapnout a schovat prostě takhle dovnitř. Tohle je naprosto geniální řešení. Když zkrátka ty popruhy nepotřebujete, tak je tam poschováváte, aby vám nepřekážely. A celý batoh si hodíte pomocí tohohle průvlaku třeba na váš kufr. A nikde vám nic neplandá, nelítá a tak podobně. To, co má Everyday Backpack vyřešený hodně šikovně pomocí magnetu, že se vám to tady přichytí, je zajímavý. Ale tohle je naprosto geniální. Mega se mi to líbí. Takže tady můžete vidět další přístup, jak se může udělat foto, video, batoh. Maximální množství nejrůznějších vychytávek a praktických funkcí, očka, kapsičky a tak podobně, a plus ještě kombinace s nějakou multifunkčností uvnitř. Vy tam dáváte různý organizéry a můžete si to nastavit podle toho, jak to potřebujete využívat, a navíc ještě možnost nastavit si různou velikost. Teď to máme 30 litrů, chcete 40? Bang. To je super. Jenom ten design. Tohle je prostě zvenku hrozná nuda. Mně je jasný, že spousta lidí na to kouká prostě jako na něco praktického, aby na tom nebylo vidět šmouhy, aby to dlouho vydrželo, mohli to kamhokoliv hodit a tak podobně. Ale hromada lidí, co dneska tvoří obsah, už nejsou pro National Geographic, nejsou to zálesáci, co chtějí nosit khaki, šedý a černý věci. Barvy jsou fajn a bylo by fajn jich mít v životě ještě trošku víc. Třeba, když to udělá jako takhle douchebag. Kombinace třeba téhle barvy a tohohle batohu a navíc ještě v kombinaci s cube packem, který je uvnitř Peter McKinnon Nomatiku, který si pak rozložíte na menší batoh, to je přesně to, co by se mi líbilo. A to bych přesně chtěl. Každý z těchto batohů na to jde malinko jinak. Douchebag jde hlavně po designu a ta funkční stránka je až na druhý kolej. To je tady zkrátka vidět, i když pár zajímavých nápadů tady je. Peter McKinnon jde po maximálním pohodlí, skvělým organizéru uvnitř a taky tom cube packu, který se pak rozloží do menšího batohu. Taky hodně zajímavý řešení a taky po designové stránce je to příjemný. No a Peak Design jde cestou maximální variability a neskutečného množství skvělých vychytávek a skvělý konstrukce, kvalitních zipů a tak podobně. To má Peak Design vychytaný naprosto fantasticky. Ale já bych sem chtěl kombinaci. Design, cube pack, feature. Víte o něčem takovým? Ale to je samozřejmě jenom můj názor a vy si o tom můžete myslet něco úplně jiného. Napište mi schválně do komentářů, jaký vlastnosti jsou u takového batohu důležitý pro vás. Pohodlí, funkce, fičury nebo nějaká variabilita, anebo třeba design.
Budu rád za jakýkoliv tipy, který mi do komentáře hodíte. Třeba i na nějaký zajímavý batohy, se kterým máte dobrou zkušenost, proč ne? Protože já budu dál koukat po něčem úplně perfektním. Já vám každopádně moc díky za pozornost. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud jo, tak nezapomeňte dát like, sdílet ho a taky odebírat kanál VR Tech na tlačítku dole pro mnou, abyste nezmeškali žádný nový videa. Další videa jsou taky tady a tady, tam se běžte taky podívat a já se budu těšit na viděnou zase příště. Tak ahoj.